Ahoj, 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 tady Martin. Ahoj, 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 tady Martin. Dneska si budeme povídat o jednom velmi složitém, těžkém společenském problému. A tomu problému se říká nevěra. Tohle video reaguje na komentář pod jedním mým videem. Je to taková spíš prosba o pomoc. A zkusíme se na to dneska spolu podívat a trochu to rozebrat. Takže co je to vlastně nevěra? Nevěra je stav, kdy jste trvale v nějakém svazku kluk, krabička, holka, oslíček, to je úplně jedno, v jakém svazku jste. Prostě jste na to dva. U mužů i u žen je nevěra velmi rozlišná, jaksi, abych tak řekl, to pojetí té nevěry je velmi rozlišné. Žena například velmi těžko podvede. Jo, ona k tomu, aby mohla mít nějaký ten bližší intimní zážitek s mužem, tak potřebuje v tom srdci něco cítit. Ano, potřebuje tam nějaký takový ten cit. Ne vždy, ale jsou samozřejmě výjimky, ale to už nemá s nevěrou téměř nic společného, to je nemoc a ta se musí léčit. U mužů je to o něco jednodušší. Muž je takzvaný rozsévač. Ano, nepotřebuje k sexu ten cit, to interní uspokojení. Jemu stačí to fyzické. A to je právě základní problém. A když se například, jako v tomto komentáři, sejdou kluk a kluk, tedy dva rozsévači, tak by se mohlo stát, že je na problém zaděláno. A ano, ono je. Ono totiž, když jste sám, tak se naučíte nějaké zvyky, jo, které potom dodržujete. Jo? A snažíte se je dodržovat i v tom novém vztahu, který máte. To znamená, když si do toho vztahu přinesete to, že sex máte tehdy, máte ho rádi tak a tak, je velmi těžké najít s tím druhým partnerem takzvanou konsenzi. Jo? To znamená tu souhru. Ano, protože on má taky rád něco, on si do toho vztahu taky něco přinesl. Například zkušenost z mládí. Ano, rodiče se mu doma byli, různě podváděli a tak. A on to vnímá velmi negativně a přenáší to i do toho nového vztahu. Jo? To znamená, odsuzuje nevěru, absolutně. Jo? Odsuzuje ji do té chvíle, než se mu to stane. Například, on sám podvede. Jo? A skutečně ta hranice je velmi těžká a velmi, velmi křehká. A najít a odhadnout tu hranici, kdy podvádím, a kdy už to tedy je nevěra a kdy je to třeba nevinný flirt, je velmi těžké a velmi složité. Spousta lidí vás třeba pozve někam na kávu a myslí skutečně kávu. Ale tomu partnerovi
to těžko vysvětlíte, protože on má v hlavě zafixováno, že když se řekne pojď, půjdeme na kávu nebo přijď na kávu, tak je hned zatím nějaký ten sex, nějaká ta nevěra nebo něco takového. Ne vždycky to tak je. A to je potřeba, aby si ten partner uvědomil, ale je to velmi těžké mu to například vysvětlit. Potom je velmi těžké, když zjistíte, že vám byl partner nevěrný, jak se k tomu postavit, k té informaci. Víte, velmi důležité je rozlišovat mezi takovou tou jednorázovou nevěrou, když šel partner někam třeba, řekněme, na diskotéku, tam se trochu opil a jednou prostě někde ulít. Není to omluva samozřejmě, ale tak to prostě je a ten alkohol je spouštěč toho chování, toho jedince, které prostě vyjde najevo pod tíhou, pod vlivem toho spouštěče, v tomhle případě třeba toho alkoholu. A potom je nevěra samozřejmě dlouhodobá, z které už například může být v heterosexuálním svazku nějaký závazek, to znamená nějaké dítě. A v tom homosexuálním svazku můžou být ty závazky nějaké jiné. Jo. Každopádně to je skutečně problém. A když na to dotyčný přijde, že je podváděn dlouhodobě, tak skutečně může propadnout nějakým stavům beznaděje, depresí a tak dále. Existuje na to spousta účinných, já nechci říkat léků, protože já tomu moc jakoby nedávám 100% účinnost a tak nevěřím lékům. Takže ano, existují na to léky, antidepresiva, ale úplně stejně existují bylinky, které vám udělají stejnou službu a nejsou třeba nějakým způsobem návykové nebo škodlivé pro to tělo. Jo, a pomohou vám překlenout se přes tu informaci, že jste byl podváděn. Ono totiž v prvním okamžiku, kdy se to člověk dozví, tak reaguje podrážděně, takzvaně třeba nebo neadekvátně situaci a tak dále. Jo, ty jsi mě podved a teď zahodím všechno, co dobré mezi námi bylo a půjdu o dům dál, protože ty jsi mě podved a ten novej mě určitě nepodvede. Víte, i ten nový vás podvede. Časem třeba. Je málo vztahů, kde jsou si partneři 100% věrní a mají nějaké hranice, co to je nevěra a co už ne. Když si někdo píše nebo volá na Skypeu takzvaně virtuálně, někdo to bere jako nevěru, pro někoho to nevěra není. Pro někoho je nevěra, že jdete na kávu s někým. Pro někoho to nevěra není. Jo, ta hranice tam je skutečně tedy velmi, velmi tenká. Je potřeba umět zhodnotit, co vám ten vztah přinesl a co vám vzal. Jestli vy kvůli jedné nevěře a ten nevěrník slíbí, že už si dá pozor, že to nikdy neudělá a tak dále. Pozor. Tady pozor, mohou to být plané řeči a udělá to znovu. Podvedl jednou, podvede po druhé, po třetí, po desáté. Jo, ale nemusí to tak být. A každý si asi druhou šanci zaslouží. Například můj partner má účty na různých gej seznamkách. A mně nezbyde, než to tolerovat. No, má účty na gej seznamkách. Píšou mu gejové, posílají mu fotky intimních partií, zvou ho na kávu, v lepším případě, v tom horším je to rovnou na sex. A tak.
Takže o tom, kde jsou ty hranice v tom vašem vztahu, si musíte promluvit vy dva. Ano, ti lidi se na tom musí dohodnout. Mimochodem, ty účty na GIS a známkách má pro účely takzvaného sociologického průzkumu, o kterém bude točit video na svůj YouTube kanál. Aspoň mi to tvrdí. A já mu věřím. A taky říkal, že si je hned potom smaže ty účty, takže kdybyste měli chuť a touhu mu napsat, ne, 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 prosím vás, nedělejte to, Davídek je jenom můj. No a potom se taky setkáte s lidmi, v gay komunitě jich je opravdu hodně, kteří pokud vidí, že máte ideální vztah, tak se budou snažit za každou cenu zničit, nabořit, zrušit, prostě docílit za všech okolností a použít k tomu všechny prostředky, aby se ten dotyčný pár spokojený a klidný rozešel. Nám se to stalo teďko nedávno, kdy v celém, já jsem si psal s jedním fanouškem, nic špatného v tom nebylo, samozřejmě. A on z toho rozhovoru použil jednu jedinou větu, tu vytrh z celého toho rozhovoru a poslal ji Daveovi. A podívej, Martin, a tak dále, bla, bla, bla. Jo? A už jsem byl samozřejmě já za toho špatného. A v tu chvíli jsem se musel obhajovat, že to tak není. Že jsem si psal s fanouškem a řešili jsme tam spoustu problémů například. Jo? Já se snažím vždycky lidem pomoct, vždycky poradit. Jo? A on, ta mrcha, ten fanoušek, poslal jednu tu jedinou větu, vytrženou úplně z toho kontextu a poslali tomu Davidovi s tím, že já ho podvádím a já nevím, co všechno. Naštěstí, prosím vás, naštěstí, já, protože jsem v tom nehledal nic špatného, v tom si psát s někým, tak jsem celou tu konverzaci archivoval a ve chvíli, kdy na mě David udeřil, že ty mě podvádíš a bla, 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 a tak já jsem řekl stop. Než to rozjedeš, tu svoji tlamičku, protože on umí být pěkná tlama, než to rozjedeš, tak si přečti tohle. A dal jsem mu vlastně celou tu konverzaci s tím fanouškem přečíst. Říkám, abys viděl, že za A já nemám co tajit, za B jsem tě nechtěl podvést a za C tady máš celou tu konverzaci, abys viděl, co to je v uvozovkách za fanouška. Že to je zmetek par excellence, tak jak má vypadat. Tak i s tímhle se v gay vztazích potkáte. A nejenom v gay vztazích, ale v té gay komunitě je to skutečně moc, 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 moc. Takže já vám všem přeju, abyste spoustu z těchto věcí, o kterých jsem já dneska mluvil, nemuseli vůbec v životě řešit. A když budete muset, tak vždycky s chladnou hlavou a s grácií. Protože pokud mu stálo za to vás podvést, tak si vás nezaslouží. A pokud mu dáte druhou šanci, tak mi opravdu věřte, že pokud vás ten člověk skutečně miluje, tak ji takhle chytne za pačesy a stoprocentně využije. Takže ahoj, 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 to byl Martin. A Martin. Ahoj.